Dámy a pánové, už je to tady. Z Jirky Schneiderové bude Jitka Korn. To mám radost. A jo. Výborné. Ležero. Stan Ležer. Teď ty kroky jenom, aby tam byly. S radou, jít jsem chyt vzhůru bradou, chtěl jsem být, jenže ten týžden už jen pokrk nad vodou, skvost všech žen potkal jsem vám náhodou, řekl jsem jedem, bude bál, v čertu sjedem, žijeme dál, žal se termínu, úsik ze štínu, to jsem zvlád. Žal se odkládá pro můj nezájem, stojím před rájem a jsem rád. Před kčínem též jsem nejlíp nedopad, kvartýrem se mi přehnal vodopád, co si točí, vážení, s čím si skočit, pení, jenže koukám vám na náš dvorek maličký, zrovna tam kluci hráli kuličky, tak ním běží, s valem blíž, nad svým žalem, dělám kříž, žal se odkládá, změna termínu, útěk ze štíru, to jsem zlá. Žal se odkládá, to můj rozájem, stojím před rájem a jsem rád. Žal se odkládá! Jitka Schneiderová jako Jirka Korn! Jako Jitka Korn! Hej, no jo, no, tak Jirka, prostě to je, to byl mimořádný skutečně zjev, nebo stále je naší hudební scény, že jo, začínal v Rebels, jako beatový skupině, pak byl v Olympiku chvíli, pak tato solová kariéra, pak zase... No já nosil tohle už tenkrát, přesně, hele, Jirka byl vždycky progresivní. Vždycky napřed, vždycky. Prostě. Jirka nosil sukně ještě, než sukně nosili holky snad prostě, jako. Ne, Jirka byl super. Jak se to líbilo vám? Je, je. Moc. Jo. Moc. Janku, tobě teda moc. Jako Jirka Korn je prostě opravdu jako průkopník, který přišel tady s tím komplexním uchopením jako těch písniček, všetně toho tancování jako úplně první a dotáhl to opravdu do té jako světové ligy. Jo. To bylo, prostě bylo to senzační a ty jsi to udělal úplně rozkošně. Jako, prostě se nám to líbilo. Děkuji. Děkujeme. Díky. Děkujeme. Jani? Je. Yeah. No tak Jirka Korn, ten byl vždycky pro mě takovej velký vzor, protože dokázal neskutečně propojit ten zpěv právě s tím pohybem, který byl naprosto ladný v každý vteřině. A ty jsi byla úplně takhle přesná. Děkuju. Díky, drahá. Díky. Jakube. Já tohle tu písničku mám rád strašně moc. Já tam rád ten úvod, že ty, takový ten kvákadlo, takový kvak, kvak, kvak. Potom ta kolenová pasáž, ta kolenovka.
To jsem se teda jako doufal, že tam dáš víc tu kolenovka, že se tam jako dává rychle. Já jsem se těšil víc na ten tanec, než na ten zpěv, ale musím říct, že ten zpěv byl vynikající normálně. Jitka Korn, bravo. Díky, díky, díky. Děkujeme. Aleši. Dělal jsi to výborně, ty spastické pohyby tam byly všechny. Vypadalo, že do lázní Achimov tě vemou hned, aby jsi vylečila prostě Bechtěreva. Úplně jako krásný. A já bych tě poprosil, takhle, jak jsou ty moderní technologie, tak já jsem, mě to spočítalo ty hodinky, že si za písničku udělala 670 kroků. Navíc mimořádných, takže úžasný. A jestli bys si mohla na chviličku jenom pro mě sundat tu čepici. Ano. Protože je to opravdu strašně hezký. Wow! Jo. Normálně totiž vystupuje Vondráčková s Kornem a tady máme oboje dohromady. Jitka Schneiderová, Jitka Korn! Díky, díky. Více videí zdarma na Nova Plus CZ.